já vás vítám u objevu a přešlapu za červen. Začneme asi skincare, pak se vrhneme na dekorativku a zakončíme to vlasama. Tak jdeme na to. Abychom to vzali hezky po pořádku, tak začneme odličováním a to tady mám tenhle ten Nivea Micellar dvoufázový odličovák. Odličuje hezky a rychle voděodolný make-up, což se hodí zvlášť teďkon v létě, protože to je doba, kdy já víc používám voděodolný make-up. A na to, jak hezky odličuje, tak není mastný a nezanechává nějaký mastný film nebo tak něco. Plus je levnější než dvoufázový odličováky, který jsem používala do teďka, takže za mě tohle rozhodně jo. A chválím balení, protože tahle černá lahvička mi přijde, že je taková jako hezká změna oproti těm klasickým průhledným, na který jsme zvyklí. Dál tady mám dva cleansery na obličej. První je tenhle Youth to the People Superfood Face Wash, který hezky vyčistí pleť a mám ji potom jako příjemně hezký jemnou a takovou jako docela napapanou. Já jsem doteďka hodně používala Clarins čistič na obličej, který fakt tu pleť jako vyčistí tak až jako dovrzava, ale potomhle z toho mám pocit, že ta pleť je maličko víc jako hydratovaná, takže to se mi líbí moc. Je to hezky ve skle, má to pumpičku a ačkoliv nejsem úplně člověk, který se úplně naučil si pravidelně čistit obličej na mokro, tak s tímhle s tím se daleko víc snažím. Co mě taky nadchlo je tenhle Kaolion Magic Black Powder Sparkling Wash Powder. Úplně pomineme to, že tam je dvakrát slovo powder, ale ano, je to prášek. A vy ho jenom dáte na ruku, potom ho smícháte trochu s vodou, dáte na obličej a já to dělám tak, že nejdřív mám takovou jako tuší pastičku a postupně přidávám vodu a jakoby ho odmejvám postupně, dokud tam vlastně vůbec není. A taky mám pocit, že mám potom hezky jako hladionkou plyšovou pleť jako dětskou prdelku. Podle mě je to skvělý na cestování, protože to prostě není tekutina. Toho prášku je tam dost, nepřijde mi, že by ubejval rychle, ale sama jsem hodně zvědavá, jak dlouho tohle balení vydrží. Jediný co, tak jsem koukala na stránky Sephory a už ho tam jako nemůžu najít. Tak doufám, že ho nezrušili, protože mi přijde fakt dobrý. Nepoužívám ho ale až tak často jako tady tenhle ten zelený. Spíš asi proto, že jsem zvyklá na tady tuhle tu gelovou formu a tenhle ten používám s forem, hezky pění a prostě mi to přijde taková větší klasika. Tohle používám skoro až jako peeling. Ono to není úplně peelingový, nemá to hrubý částečky, ale nevím, určitě si myslím, že byste tohle mohli používat častěji, protože to rozhodně není hrubý, ale já to mám jako extra víc jednou za čas. Zůstáváme u značky Kaolion, mám tady jejich Pore and Makeup Cleansing Stick a tohle se podle mě bohužel nepovedlo. Je to taková ta olivá tyčinka, která by v sobě měla mít nějaký exfoliační částečky, ale upřímně já tady vidím dva takový pupíky a ty podle mě moc práce neudělají. A přijde mi, že to vůbec se neodličuje, že to moc jako nečistí. Má to hezkou takovou jako osvěžující mentolovou vůni, ale nemám pocit, že by to něco dělalo, takže tohle za mě úplně ne. Jsme u masek a co za mě taky úplně ne, je tahle Boscha Luminizing Black Mask, která by měla stahovat pory, měla by vás jako prozářit, rozsvítit, měla by čistit, ale já mám pocit, že nedělá absolutně nic. Jo, tu pleť mám potom jako na omák trošku hezčí, ale reálně se vlastně nic moc nestalo. Máte jí mít na obličeji 30 minut, což mi přijde docela dost, většinou tyhle ty masky fungují už jako po 15 minutách, ale ani za těch 30 minut prostě žádný efekt, takže já jsem z tohohle úplně nadšená byla. Co mi ku podivu taky úplně 100% nesedlo, je tenhle ten Believe Aqua Balm krém na obličej, který krásně voní, má příjemnou takovou hustou gelovou texturu, hezky se roztírá, stane se z toho taková vodička, opravdu hezky hydratuje, ale já mám pocit, že mám na obličeji potom takovou jako centimetrovou vrstvu gumy nebo něčeho. On se vstřebá, ale mám pocit, že mi pak jako něco trošku sedí na pleti a prostě ho trochu cítím. Já si hrozně přeju, abych to dokázala sformulovat líp, ale zatím jsem na nic lepšího nepřišla. Plus mi přijde, že neuvěřitelně lepí a zdaleka jsem ho nevypotřebovala celý, ale u krému já mám pocit, že už na začátku dokážu říct, jestli to bude špatný, ale až tak po půlce balení dokážu říct, jestli to bude fakt dobrý nebo jenom dobrý. Takže je to takový trošku nevděčný, že ty krémy se v objevech a přešlapech ukážou
ty špatný daleko dřív než ty lepší, protože ty lepší chci zrecenzovat většinou ideálně, až když je mám celý hotový. Vím, že většině lidí tenhle krém sedí a chápu svým způsobem proč, ale mně ta textura prostě není to úplně dokonalý. A mý jiný krémy v hodně podobném stylu, který mi sedí víc, třeba krém od Kielsu, anebo teďkon zkouším Origins, který je tomu docela podobný, tam jsem teda na začátku, ale je to daleko lepší než tohle. Když jsem u téhle značky, tak tady mám vzoreček jejich Hungarian Water Essence Sera, který taky neuvěřitelně lepí a taky mi úplně nesedí, ale oproti tomu jejich oční krém Moisturizing Eye Balm mi zatím hodně sedí. Je to vzoreček, jsem na začátku, takže si povíme někdy příště, ale zatím jako slušně útočí na můj oblíbený krém od avokáda. Ne, avokádovej krém od Kielsu jsem chtěla říct. Co mě taky neuchvátilo svojí texturou je Dream Screen od Benefitu. Je to obalovací krém. Má SPF 45 PA+++, což je peckový, ale na mě je takový hodně hutnej, takový skoro až jako silikonovej, divně klouzavej. Mám pocit, že mě tak jako trošku dusí. A zvlášť v létě já mám ráda něco hodně lehkýho, co není na pleti cítit, a tohle je bohužel pravý opak. Co jsem si ale oblíbila, a v zimě to asi nebude taková bomba, ale v létě do těch horkých dnů je to pecka, je Origins Pore Perfecting Cooling Primer with Willow Herb, což je produkt, o kterém jsem mluvila už několikrát. Je to primer, který lehoulince vyhladí, trochu hydratuje, ale hlavně chladí, což je super, když jste ráno opuchlí, teď je venku vedro, tohle je moc příjemný a mám pocit, že mě to tak jako trošku splaskne, takže tohle je za mě super. V zimě to asi fakt jako potřebovat nebudu, ale teď v létě pecka a bála jsem se trošku, jestli mi to neudělá nějakou neplechu na obličeji a vůbec nic, takže dobrý. Skincare hotová, jdeme na dekorativku a tam já teda začnu make-upem. Mám tady Dior Face and Body. Úplně poprvé, když jsem ho měla na sobě, tak se mi ten efekt vůbec nelíbil. Od té doby, co ho mám, jsem nenosila prakticky nic jiného a už se to nikdy neopakovalo, takže si myslím, že to byla jenom nějaká erupce na slunci. Mám odstín 2N a sedí mi hezky, neoxiduje na mě. Jupio, to mám fakt rád. To krytí je, kdyby tady bylo lehký, tady bylo střední, taky jako někde tady bych řekla. Má docela jako matný finish, to mě hodně překvapilo. Když ho srovnám s MAC Face and Body, tak to je opravdu jako lesklý a takový jako až lepivý. Tohle je spíš takový suší, saténový finish. Moc se mi to líbí. Pracuje se s ním jednoduše, dá se i vrstvit, ta aplikace je pohodlná, na pleti je příjemnej, není hutnej, to všechno je jako super. Kde se to u mě trošku láme je výdrž, protože si myslím, že ta výdrž by mohla být lepší. Mě svým způsobem připomíná Maybelline Fit Me Matte & Poreless, což asi víte, že je můj oblíbený make-up, protože je prostě blbůvzdorný, já to asi nedokážu jinak říct. S ním mám prostě vždycky skouplet, je hrozně jednoduchý, dá se na obličeji rychle, udělá vždycky svoji práci, ale jediná jeho nevýhoda by byla trošku ta výdrž, která není nijak zářná. Ale když porovnám ceny, tak to za mě prostě vyhraje ten Maybelline, i když toho Dioru je 50 ml a toho Maybelline jenom 30. Prostě není to špatný make-up, myslím si, že je fajn, hezký, ale nedělá nic extra a nedal mi úplně jako důvod se do něj jo zamilovat. Ten Maybelline asi taky nemá nic navíc, ale prostě nestojí to, co ten Dior, takže jednoduchý. Od Dioru tady mám i paletku stínů, která je moc hezky poskládaná a má v sobě jako pěkný barvy. Já jsem původně plánovala na celý ten Dior udělat tutoriál, ale pak jsem si říkala, že by to asi vlastně bylo docela nudnější, protože ta paletka jako je taková ta každodenní klasika a toho teď bylo docela dost. Má v sobě primer, který ano, je zaprášený těma stínama okolo, jak jsem předpokládala, a nevydrží na mě úplně 100% celý den, ale já mám jako hodně mastný víčka, ten primer na mě vydrží 6 hodin, myslím si, že si nemáte tolik mastný víčka, tak s tímhle primerem budete v pohodě, je hezky zabarvený, hezky neutralizuje to víčko, ty stíny se na něj chytají hezky, takže ten primer pro většinu lidí asi nebude úplně špatný, ale ty stíny, ty matný jsou v pohodě, ty jsou jako dobrý, ale já mám problém s těma třpitivejma, který pro mě jsou takový napůl. Chovají se skoro až jako levnější drogerkový stíny, já jsem dneska tou paletkou nalíčená, ale tady to, co vidíte, to třpitivý,
je opravdu tvrdá práce a je to nanášení s vodou a i tak se mi s těma stínama nemanipulovalo úplně dvakrát nejlíp, protože oni trošku prosvítej, jsou takový jako lehce krupičkují, že vidíte takhle ty tečky toho stínu, ale nemá to ten hezký celistvý efekt, protože ty stíny jsou hodně suchý, hodně politují a prášej. Není to prostě ono a myslím si, že tohle to jde udělat líp. Necháme chvilku Dior Diorem, zastavíme se chvilku u stínu. Zmíním tady rychle Urban Decay Born to Run paletku, na kterou jsem dělala tutorial. Tahle paletka si drží tu kvalitu, co Urban Decay má ve stínech, která mě osobně baví, zvlášť jejich matný teďkon, to je úplně pecka. Maličko mě mrzí tenhle stín růžovej, který si myslím, že by mohl být lepší, ale jinak, co jsem jí zkoušela, tak je to super. Baví mě to balení, který je hezky skladný, to je atypický podle mě trošku pro Urban Decay, když přijde takhle na větší paletky. Co mi taky přijde trošku nezvyklý pro UDčko, že tahle paletka je poměrně učesaná, protože kdykoliv Urban Decay dělal velký paletky, tak byly takový na první pohled halabala, že tam bylo všechno a jakoby to nedávalo smysl, ale ve finále, aspoň já, když jsem tu paletku začala používat, tak jsem zjistila, že je úplně jako geniálně poskládaná. Tady to všechno možná na první pohled až moc ladí. Já vím, že to nedává moc smysl, ale když tuhle paletku porovnávám se všema vajskama, který mám doma, tak tohle je takový moc až na jedno brdo možná. Každopádně, jestli vás takovýhle odstíny budou bavit, tak ta kvalita tam rozhodně je a říkám, to balení je praktický. A další věc, na kterou byly tutoriály, je tahle Too Faced Natural Eyes a Face paletka. Ta Face paletka mě bohužel nějak úplně jako neuchvátila, protože ve finále mi ty odstíny úplně nesedly, ale to tak s velkýma paletkama na obličeji bejvá. A co se tý Natural Eyes paletky týče, tak je teda těžká a docela jako veliká, takže na cestování to taky úplně není, ale mě tam hrozně jako naštvalo, že ty dva prostřední stíny tady, který se tváří jako růžový, tak ve finále jsou spíš zlatý a teplý. Prostě mě to zklamalo, protože jsem se těšila na něco úplně jiného, ale těm stínům jinak vůbec nic není a jsou hezky pigmentovaný, máslový, hezky voněj. A ta paletka je jako rozhodně plně funkční. Paletka, která podle mě absolutně funkční není, je tahle Rival de Loop Young Profi Palette Eyeshadow, která teda je taky hrozně veliká a má tady nějaký šuplíček s nějakýma krámama. Vypadala hezky, jakože tam bude pár pěkných třpitivých stínů, ale bohužel je to jenom přestříkaný a pod tím ty stíny stojí absolutně za prd. Nejsou vůbec tak hezky lesklý, zase dělají takovou tu krupičku, prostě prosvítaj, jsou suchý, ta zlatá, fialová, šedivý, i ta tyrkysová se tváří daleko tmavší potom na víčku, než takhle, když se na ty stíny koukáte, protože prostě je to přestříkaný a reálně tam není ani jeden stín, který bych vůbec použila, takže za mě tady tohle to ne. Stín, který mě ale neuvěřitelně nadchnul, je tohle ten Pupa Summer in LA Hollow Eyeshadow v odstínu číslo 1. Je to nádherná metalická meruňkovo-zlatá, která nejlíp pracuje prstem, protože vám tam úplně tvoří takový ten alobalovej, lesklej, metalický efekt. Dá se s ním pracovat i štětcem. Není to úplně jako nejlepší, ale jde to. U tělen z těch stínů to většinou jako vůbec nejde. Tady mě to překvapilo, že ta možnost tam je, trvá to maličko díl a je to víc jako třpitkatej efekt, než ten lesklej, uhlazený, protože prostě prstem to logicky líp uhladíte. Já vždycky Pupu strašně jako kritizuju za to jejich balení, protože je velký a neskladný a mě to zabírá hrozně místa. Ale tenhle stín je tak krásný, že mi úplně jedno, že bude zabírat takovýho místa. Můžete ho vidět v mém tutoriálu, po dlouhý době klasický tutoriál, jupí, ale fakt na léto úžasná barva. Tím jsme měli za sebou podle mě stíny a vrháme se na paletku konturování od Dioru, která zase z toho v uvozovkách technického hlediska je úplně v pořádku, protože všechny ty pudříky se hezky nanášejí, neflekatěji, drží krásně celý den, jsou hezky pigmentovaný. Já bych nejvíc využila tenhle odstín, který je pro mě takovým jako hezkým kompromisem mezi konturou a bronzerem. Kdybych chtěla ji obronzovat, tak to můžu smíchat tady s tímhle s tím tmavším odstínem. Ty třpitivý prášky jsou opravdu hezky třpitivý, jenom jemně. Takže můžete klidně použít na celý tváře a nebo klidně jenom nahoru jako velmi přirozený rozjasňovač. To si myslím, že je udělaný moc hezky a decentně, s rozmyslem, s citem. Ale v mý hlavě prostě dává smysl si pořídit jeden krásný bronzer, který ho bude víc. A ještě mi zbydou peníze na to si koupit třeba něco jiného. Já si myslím, že tohle to prostě není pro mě úplně jako chytrá volba. Zase odskočíme od Dioru, vezmeme to po kategorii.
tvarových, mám tady L'Oreal Back to Bronze Bronzer a Life is a Peach tvářenku, který mají nesmyslně velký balení, ale budeme dělat, že to nevidíme. Co se toho prášku týče, tak ta barva u těch obou dvou produktů je krásná, ta tvářenka má v sobě úplně lehoulinký oranžový lesk, vypadá nádherně na tvářích. Myslím si, že docela dost prášej, občas ten bronzer má tendenci flekatět a nevydrží na tvářích až tak dlouho, jako mi vydrží jiný dražší bronzery. Je to fajn na drogérku, ale myslím si, že je to zase trošku jako jednooký mezi slepejma král. Já plánuju určitě video na bronzery z drogéry, musím ho už udělat. A hrozně jsem zvědavá na to, jak tady tenhle ten obstojí jako v přímý konkurenci, že ho budu porovnávat. Není to úplně nejhorší, ale není to úplně nejlepší. A jsme zase u Dioru, mám tady paletku rozjasňovačů, do kterých jsem vkládala tak nějak jako nejvíc nadějí. Ty barvy jsou na první pohled hezký, ale nastává tady několik problémů. První, všechny ty barvy mají bílej lesk, takže ve finále na té tváři vypadají hodně podobně. Druhý problém je, že ta bílá nechává bílej flek takhle zepředu, což prostě nevypadá dobře. Ta zlatá to tolik nedělá. Je to lesk jak blesk, ale takhle z boku zepředu už to nevypadá až tak dobře. A třetí problém je, že tyhle dva odstíny jsou tady definovaný jako tvářenka a úplně to jako nelže, protože mají v sobě jako hodně toho růžového nebo hnědého pigmentu. Což znamená, že zase zepředu to prostě tady udělá takový růžový nebo hnědý flek. Dá se s tím pracovat, protože to můžete posadit maličko víc dozadu, jako to mám dneska já, ale stejně potom potřebujete ty ostatní rozjasňovače, který mají bílej lesk, takže vlastně to je úplně jedno, ale mně přijde zase jednodušší tam dát jeden rozjasňovač, který prostě bude automaticky hezký a nemusím se s tím prostě tolik prdět. Určitě tyhle dva odstíny pro mě nebudou fungovat jako tvářenka, protože jsou na mě až moc lesklí. Jako funguje to, je to hezký, leskne se to, drží to krásně celý den, má to hezkou texturu, krásně se to nandavá, všechno tam je, ale zas mi přijde, že ten princip té paletky už trošku jako pokulhává a selhává a že bude rozumnější si koupit jeden rozjasňovač. Rozjasňovač, který podle mě selhal a to ve všech kategoriích, je tenhle ten NYX Born to Glow, protože je neuvěřitelně suchý, všude práší. Nedělá na tvářích jednolitý efekt, nechává tady vepředu takový šedavý flek, ke všemu ani nevydrží a prostě ne. Vůbec to není jako ty duochromatický rozjasňovače, který mám ráda, tohle se podle mě fakt nepovedlo. Z čeho jsem ale byla příjemně překvapená, je tenhle ten L'Oreal Glow Mon Amour rozjasňovač, který je tekutý. Já úplně na tekutý rozjasňovače vždycky jako nejsem, ale tenhle se mi líbí, protože se za prvý dá dát i na zapudrovanou pleť, což je skvělý, dá se dát samozřejmě různě třeba na ramena nebo na nohy v létě, jsem měla takhle jako na jiný svatbě, by bylo to skvělé, dá se přimíchat do make-upu, dá se přimíchat klidně i do tělového mlíka a potom ho dát na celé tělo, aby se jako trošku lesklo, fakt se mi jako líbí, hezky vydrží a dá se dobře vrstvit, dá se s ním udělat jako poměrně nenápadný, takhle jako rozjasňovač, ale dá se navrstvit a potom se blíští moc hezky, takže tohle to za mě určitě jo. Začínám mít pocit, že jsem úplně vymluvená, ale mám tady poslední dva kousky dekorativky, linky. První jsou tyhle ty Bourjois Eye-Catching linky, který mají hrot, že by se s ním měl dát jako razítkovat ocásek, což svým způsobem jako funguje, ale ten hrot je celkově hodně tlustý, takže se s ním blbě dělá linka tady vepředu. Já ji prostě vždycky udělám až moc tlustou. Jasně, dá se s tím naučit a ano, trošku jsem to jako vypilovala. Když budu mít obyčejný linky ve fixu, tak se s nima nemusím učit. To je první věc. A druhá věc, která by mi vadila asi úplně ze všeho nejvíc, že ty linky moc nevydržej. Ne, že by se rozpíjely, toho jsem se hodně bála, ne, že by se obtiskávaly, ale oni se prostě jako ošmrdlej, přijde mi, že prostě vyblednou a opravdu jako utečou z těch očí během toho dne. Takže tohle za mě ne. A bohužel velmi podobně utíkají z očí i tyhle ty Catrice Rocouture Liquid Liner, co jsou krásné třpitkatý linky. Já furt hledám levnější alternativu k mým oblíbeným heavy metal linkám od Urban Decay, a stále jsem ji nenašla. Má to absolutně nádhernou barvu, má to v sobě jako různý barvy třpiteček, vypadá to krásně. Neobtiskává se to, ale zase prostě vytratí se to z toho víčka. Vždycky jsem jako už mudla i ocásky, už mudla se mi tady vepředu ta linka
A aniž bych se jako drbala ve voku, prostě nějak tak jako odcestuje z těch očí a to podle mě není dobře. Tak a končíme vlasama, mám tady bohužel samý přišlap, jak na to koukám, ale to tak hold bejvá. Urban Alchemy Opus Magnum skráb na vlasy a kondicionér. Nesedlo mi ani jedno, především ne ten skráb, protože mi udělá z vlasů takovou zvláštní nadejchanou slámu. Já zase nevím, jako k čemu to úplně přirovnat. K cukrový vatě. Ano, cukrová vata. Je to takový lepivý, divně nadejchaný a v momentě, kdy to zmačknete, tak se to jako slepí. Já jsem se snažila to dávat jenom jako k pokožce, aby to bylo jako opravdu jako skrab. Ty částečky soli se z těch vlasů vymývají dobře. Ten kondicionér jsem potom zkoušela samotný o sobě a taky to není ono. Vůbec jako nevím, jak, co bych měla udělat, aby tohle pro mě fungovalo. A musela jsem si potom hnedka jít umýt hlavu ještě jednou. Mě by schválně zajímalo, jestli byste zkoušeli nějaký skrab na vlasy. Protože mi přijde, že to není úplně nový produkt, ale moc o tom jako nemluví. Tak zkoušeli jste ho, neskoušeli jste ho, máte ho rádi, jak ho používáte, jak často ho používáte, dejte vědět dolů. Tohle zkusím vzít hodně rychle, Marianella Pure Volume Mousse, tu židlo, přemýšlím, jestli jsem o něm nemluvila už, ale myslím si, že ne. Mně ve vlasech strašně lepí a lepí jako kontinuálně celou tu dobu, dokud si neumeju vlasy. Takže za mě rozhodně ne, protože mám potom pocit, že všechny ten bordel a prach mám potom ve vlasech a on si tam jako hoví, všechno se to jako na to nalepí a není to vůbec příjemný, když si náhodou chcete prohrábnout vlasy, takže tohle bohužel ne. L'Oréal Paris Magic Invisible Dry Shampoo. Krásně voní, ale absolutně nic nedělá. Já si nemůžu pomoct, ale já se tohle můžu fakt do hlavy vystříkat půl lahvičky a nic to neudělá, ale jako opravdu nic. A poslední přešlap, všema milovaná, Garnier Fructis Goji Berry Hair Food Maska. Mě prostě strašně mastí vlasy, ale berte v potaz, že mě se vlasy mastějí relativně jednoduše a rychle. A zvlášť taky ty hodně výživný produkty moje vlasy prostě neunesou a tohle je jeden z nich. Krásně voní, ale opět musela jsem si hnedka potom jít znova umýt hlavu, takže tohle za mě ne. Zkouším tu banánovou, tam ještě nejsem úplně rozhodnutá, ale Goji Berry, bohužel. A jsme na konci, byly to asi nejdelší objevy a přešlepy za posledních 20 let, mám pocit, ale bylo to asi potřeba. Vy mi dolů do komentářů napište, jak to máte s těma skrabama na vlasy a já se budu jako vždycky těšit u dalšího videa.